Takže teď se nacházíme v keramické dílně, která je na odloučeném pracovišti na Valdické. Tady máme zrovna děti, které jsou z první, z druhé třídy a učí se základy práce s keramickou hlínou. Dneska zkoušíme keramická sluníčka, které si děti sami navrhly a potom si je sami zdobí. Dneska dělám sluníčko, které si každý může udělat podle vlastní fantazie a já jsem si vymyslela s velkýma očima a usměvavou pusou. Já jsem vyrobila takové sluníčko, které je usměvavé a líbí se mi. Kreslím a jednou jsem zkusila doma nakreslit kočky, jak jsou u dveří a já jsem ji nakreslila a ráda se pečuji o zvířata.